Takže dobrý den vám, který vítám vás všichni do krásných prostorách a vy to všichni víte, ale já to musím říct, jsme tu u příležitosti výroční ceny nadace Dagmar a Václava Havla, která letos připadla Jiřímu Fialovi. Jiří Fiala už bohužel není mezi námi, ale kdyby tady byl, tak on by neseděl s vámi, ale seděl by opatrovej, kde vždycky seděl, protože tam se sice musí po schodech, ale je tam daleko vidět a slyšet. Jo? Takže když v průběhu zasedání, ne teďka, si budete chtít zkušenost opakovanou Jiřího Fialy jaksi vyzkoušet, tak nahoře je úplně prázdno, krom těch, kteří jsou tam z pracovních důvodů. Mně připadla velmi milá, i když nikoli lehká povinnost stát se moderátorem toho dnešního dopoledne a sedím tu uprostřed panelu, kde budou lidé z velmi mnoha oblastí vzpomínat na Jiřího Fialu. Ten pořad bude takový, že nejprve dostane každý krátké slovo a v něm vlastně řekne, proč je tady. Tím pádem mě ušetří povinnost představovat jednotlivé panelisty. My jsme se dohodli, že tady nebudeme hrát na akademické tituly, takže budeme používat svá občanská jména a příjmení. A máme jakýsi dohodnutý sled těch vystoupení. To první slovo připadne po mé levici, to vyhrazené místo Petru Opěnkovi, protože je mezi námi nejstarším učitelem a byl s ním dlouho intimním pracovním i přátelském kontaktu a sdíleli spolu dobré i zlé. Petře, když budeš tak laskav, ujmi se slovo. Jsem rád, že můžu Jsem rád, že můžu na to téma promluvit trochu, protože to naše přátelství s Jiřím Fialou bylo svým způsobem čítankové téměř. Já vám hned řeknu proč. Jednak tedy jsme se znali už ještě dávno před převratem, že jo, a potom, když došlo ke změně, no tak Jiří Fiala, já jsem dostal zpátky katedru a Jiří Fiala byl první, koho jsem na tu katedru okamžitě vytáhl od někač ze železnic, kde pracoval a od té doby jsme vždycky už pracovali spolu. Když jsme šli do důchodu, tak Jiří odešel do Plzně. Já jsem hledal ještě různá jiná místa, ale Jiří mě přesvědčil pro Plzeň a jsem rád, že to udělal, protože v té Plzni jsme skutečně měli velmi příjemné prostředí a taky jsme spolu mohli pracovat. Ale proč to naše přátelství je čítankový? Z toho důvodu, protože v matematice, my jsme se zabývali matematikou, pochopitelně, v matematice jsou dva takové proudy, které se táhnou celými dějinami matematiky. A jsou způsobeny také tím, odkud ta matematika vznikala. Je tady ten proud antický, který je reprezentován geometrií, matematika názoru, a potom indický, který je zase reprezentován matematikou, kalkulací, algebrou, aritmetikou a těmihle věcmi. To se ale táhne dál, v různých podobách se tyhle ty proudy dostávají až do dnešní doby. V novověku, že vlastně ten směr antický byl představován Kantem a Poincaré. Matematika se jaksi týkala názor. Všechno, názor je nejdůležitější způsob, jak získávání poznatky. Ten druhý proud, kalkulativní, představoval zase Leibniz a Frege, který se potom změnil, až přešel až do té matematické logiky. No a pozoruhodné na tom je, že my dva jsme, tyhle ty dva proudy většinou se dostávají do sporu mezi sebou.
A my dva s Jiřím Fialou jsme byli zastánci každý jiného z těchto dvou směrů. Takže jsme se teoreticky měli hádat, jenomže my jsme se nehádali. A to bylo právě pro nás pro oba velmi jaksi užitečné, protože sice jsme zastávali každý jiné stanovisko a jiný názor na, na matematiku. Já jsem byl spíš ten s takovou pro tu antickou, Jiří Jala byl spíš pro tu indickou, pro tu matematiku, která se potom změnila, až přišel, když přišel Frege, jo, tak se z toho začala dělat ta antická, ta analytická filozofie vznikala tady, která ovlivnila také matematiku, no a já jsem se držel toho Poincaré'ho a šel jsem tou cestou toho názoru. Protože jsme byli pořád v té první spolu, jezdili jsme vlakem pořádně, tak jsme měli vždycky dost času na to, abychom se spolu o všem možném pobavili. No a takže pro oba z nás to bylo nesmírně přínosné a já tím trpím velice, že nemám toho člověka, se kterým bych se mohl bavit o těch věcech, který by mě dával argumenty a já bych dával argumenty jemu a takhle, abychom se navzájem ovlivňovali a jak si vlastně vzdělávali. Takže pro mě to byla už z tohoto důvodu jaksi velmi zlá příhoda, že Jiří prostě odešel, ale nejenom z toho důvodu pracovního, ale z toho, že to byl prostě přítel, se kterým jsem jaksi trávil dobré i zlé na těch univerzitách a podobně v životě se nám to nějak takhle dařilo. No ale protože on se tady víc, myslím, zde projevil jako v té analytické filozofii, tak tady paní doktorka Bendová je taková, která by nám mohla o tom něco říct podrobnější. Jak víte, poslední knižka, kterou přeložil Jiří Fiala a vyšla až po jeho smrti, je Pojmopis od Gottlieba Fregeho. A já bych trošku chtěla připomenout, proč vlastně, a předtím jako i v těch čítankách se k němu Jiří Fiala vracel, proč vlastně ten Frege byl tak strašně zajímavý. Podívejme se na konec druhé poloviny, nebo 19. století, jak vypadá ten svět. Na jedné straně je tady matematika, která už vlastně je tam udělaná celá analýza. Je tam integrální a diferenciální počet, jsou tam už pozorovné funkce, je tam vlastně už neeuklidovská geometrie. Ta matematika je strašně daleko, samozřejmě prostě s kvantifikátory uměla normálně pracovat a dokazovat se axiomu, to nebyl pro ní problém. A na druhé straně je tady logika, což jsou sylogizmy. Sylogizmy, které jako vlastně jsou od Aristotela, potom středověk je tak krásně udělal do těch svých básníček a sylogizmy jsou takové kratoučké úsudky, které vlastně je možno udělat v hlavě, jsou to dva předpoklady a závěr a celá ta logika vlastně se točí kolem těchto sylogizmů, ne že by to bylo nezajímavé, ale má to velké omezení, jsou to pouze unární predikáty, to znamená vlastnosti. Ty vlastnosti nejsou ničím spojeny, nejsou tam žádné relace nebo binární predikáty. To znamená, ten svět byl úplně uzavřený, protože byl opravdu vyřešený tak, jak byl. Když si vezmeme jenom tato omezení, tak skutečně sylogizmy všechno řeší. A to je ta strana, co umí teda filozofie, na čem pracuje filozofie a co dokonce Kant říká, že to jako už dál nemůže jít, protože prostě toto je uzavřené. A zajímavý na tom je, že ještě v polovice 20. století, když si vezmete učebnici logiky od profesora Engliše, tak se tam prostě řeší sylogizmy. A na té druhé straně znovu říkám, ta matematika je teda obrovský udělaná. Ten Frege, protože ta geometrie, jako se ukázala, že teda není to nejpevnější, protože euklidovská geometrie se ukázala, že není to jediné, co by ti mohlo, tak si řekli, dobře, tak zkusíme najít ten základ někde jinde. No ten základ najdeme v těch přirozených číslech. Časem se ukáže, že ani toto není teda to základní, na čem bychom to mohli postavit. Ale Frege se rozhodne, dobře, dáme základ pro to, abychom axiomatizovali přirozená čísla a uděláme teda jakousi
začneme tím, že nebudeme mluvit o číslech, začneme se bavit o tom, že budeme mluvit o výrocích a ty výroky budeme tvrdit nebo negovat a budeme dávat konjunkt, budeme dávat do spojek a vlastně on je ten první, který jako hlavní spojku vymýšlí implikaci, jestliže něco, potom něco jiného. Budeme tam dávat kvantifikátory a vytvoří jakýsi tenhle ten pojmopis, to znamená základ jako logiky jako takové, která ještě nemusí se bavit ani o geometrii, ani o aritmetice, ale prostě jako logice jako takové. A tím zvláštním, tímhletím způsobem propojí, nebo pokusí se propojit tyto dva světy, dlouho to trvá 20 let, si toho nikdo nevšimne. A teprve potom si toho najednou všimnou a začnou se rozvíjet dvěma směry. Jeden je ten matematický, 1920 je, myslím, Ackermann, Hilbert Ackermann, základní kniha o úplnosti predikátového počtu, mimochodem, která končí opět řešením všech sylogismů, ale to už je naposled, kdy se jakoby v matematice řeší ty sylogismy a je ukázáno, že teda tento predikátový počet je schopen je řešit. A dále se rozvíjí teda matematická logika směrem, který trošku známe a končí těmi počítači. Že? To je směr, který se tudy vydal a na té druhé straně se toho ujme analytická filozofie a začne si říkat, no dobře, tak i v tom normálním uvažování bychom mohli uvažovat, takže máme nějaké základní pravdy a z těch pravd odvozujeme a tak dále, také víme, jakým způsobem to skončilo, protože taky to tak jednoduchý není, ale v každém případě jakási snaha i v té filozofii dostat se někam jinam, než jsou jenom ty sylogismy. Tak to je jenom pár slov k tomu, čím byl ten Frege vlastně ohromně důležitý a jak z toho bych chtěla udělat malinkatej závěr. Jak víte, tato cena je dávána za to, že někdo překračuje z jednoho světa do druhého světa. A tohle je ukázka toho, jak to bylo zásadní, že se překročilo z jednoho světa do druhého světa. Protože ta filozofie by skutečně byla pořád na těch sylogismech, kdyby tato snaha z té matematiky překročit do toho druhého světa byla teda u Fregeho i teda u Husserla. Ale ta snaha překročit a ukázat, že ty světy najednou by mohly mít něco společného, mohly mít společnou řeč, byla zásadní. Děkuji. Já ti hned dám slovo, ale malinký komentář si neodpuš. Dával jsem pečlivý pozor, kolik lidí odejde v průběhu prvních dvou promluv. A potvrdili jste můj předchozí dojem, že jsme tu všichni příslušníci těch starších generací. Mladé bych počítal na prstech jedné ruky, ještě bych sáhl k několika amputací. Ale já jsem se dokonce velmi snažil pozvat sem tu nejmladší studentskou generaci, ale oni už na to nejsou a už první slovo u toho, kdo je kandidátem matematika, způsobilo děs. Jo, to tak je úplně normální. V publiku jsem neviděl ty prázdné oči, které tam nastoupí, když se ozve toto zakázané téměř prosté slovo, a to potvrdilo ten dojem, že jsme tu všichni již dříve narození, také si můžete udělat takový test vlastní elitnosti. Rozvedněte se po publiku a zjistíte, že všichni znáte buď dva, nebo dva ze tří, nebo tři ze čtyře, nebo čtyři z pěti přítomných. To jsou ty stupně jakési trochu zvrácené elitnosti. Petr chtěl něco poznamenat, tak ano. Mimo pořadí dostáváš. Jenom tomu, co říkala tady Kamila. Frege vlastně tedy udělal to, co udělal Descartes, když tam tu matematiku kalkulací se znaky aplikoval na geometrii. A Frege udělal to té, že tu matematiku kalkulací aplikoval na logiku. Já se jenom jsem chtěl tomuhle tomu dodat. Ano, děkuji. Přesmyk do jiného světa, který bude teďka velmi mnoho. Já to nebudu říkat, že Jiří Fiala byl renesanční osobnost, to se říká ve všech médiích o kdejakým Troubovi, ale Jiří Fiala byl člověk, který uměl žít ve více světě. A Cyril Hešel po mé pravici je člověk, který na první pohled jako psycholog, psychiatr, neurofyziolog, patří do jiného světa. Ono to, děkuju
za slovo souvisí s tím průchodem jednotlivých světů, který jsme všichni, kdo jsme se s Jiřím Fialou poznali, zažili už v 70. a 80. letech minulého století. Můj případ byl vstup do šedé zóny v podobě kadetových seminářů. Já si považuji za velkou čest, že tady dneska mohu mluvit, i když zároveň trošku nespravedlivou, protože si myslím, že by tu měl sedět Zdeněk Neubauer a ospravedlňuji mi snad jenom to, že se cítím být Zdeňkův takový vyslanec za tímto stolem, protože to byl triumvirát Neubauer, Havel, Ivan tedy a Jiří Fiala, který mne dříve nebo později ukáznil v té redukcionistické píše přírodních věd, a otevřel světy, které nám na slovutném učení Karlově v 60. a 70. letech na lékařské fakultě zůstávaly uzavřeny. Zdeněk Neubauer jako ten, kterého se celoživotně snažím pochopit, Ivan Havel jako spiritus movens všech těchto událostí, ať už z hlediska čistě pragmatického a logistického, ale i z hlediska myšlenkového a tematických výkopů. A Jiří Fiala jako ten, s kterým jsem to mohl probírat a který to jednak dokázal zpřístupnit mě a zároveň se neobyčejně zajímal o naši disciplínu a o vztah například mysli a těla, což bylo jedno z témat, který na těch kadetových seminářích běželo. My si můžeme vztah mysli a těla představit buď jako takovou tu redukcionistickou identitu, že mysl je prostě to, co je činnost mozku, nebo jako určitou formu paralelismu, že to je epifenomenon, jakási pára nad bublající činností mozku, a nebo jako psychofyzický vzájemný působení. Když připustíme, že existuje nehmotná realita nezávislá na našem vědomí, tak tam může na úrovni tohoto děje s tím tělem vstupovat do jakési interakce, může ho ovlivňovat a to vědomí vytvářet. A to byla představa, kterou ve své knize servírovali John Eccles, mimochodem nositel Nobelovy ceny za neurofyziologii, a Karl Popper, filozof a epistemolog. A o této knize jsme měli tu radost referovat poměrně podrobně na bytovém semináři u Havlu na Rašinově nábřeží. A tak se stalo, že jsme o těchto problémech potom i při různých příležitostech, výjezdech, schůzkách a seminářích měli možnost mluvit s Jiřím Fialou. Když se převalila listopadová revoluce, tak Jiří Fiala měl mezi jinými a mnoha zásluhami, o kterých budou mluvit jiní, jednu nehynoucí zásluhu, která je neoprávněně připisována mně, totiž zásluhu za návštěvu Karla Popra v Praze. To vzniklo tak, že jsme seděli u koníčku u Ivana Havla a naproti u stolu seděl Jiří Fiala, věnovali jsme se těmto otázkám a najednou Jiří říkal, já jsem někde slyšel, že ten Popr by hrozně rád přijel do Prahy a on tady nikdo není, kdo by ho pozval. A já jsem v té době byl shodou okolností děkanem lékařské fakulty, tak jsem si řekl, že filozofická fakulta to úplně není, ale zkusíme to. Tak jsem ho pozval, první rok přišlo, že je nemocen a že musí přebírat nějakou cenu v Kyotu a že jako ne, ale druhý rok spontánně jeho asistentka napsala, že tedy jo, že když jsme to... Takže původcem toho všeho byl Jiří Fiala a ten tu událost, kterou já jsem pak zprostředkoval organizačně, že jsem poprvé přijel, že se setkal na velmi dlouhou dobu, ta schůzka trvala minimálně hodinu s prezidentem Havlem tenkrát na Hradě, kde si povídali, že chtěl navštívit jednak Keplerův dům, jednak chrám Týnský kvůli hrobce Tycho Brahe. Jedno se povedlo, druhé bylo v neukazovatelném stavu, ale byly to krásné rozpravy s ním. A Jiří Fiala toto dílo dokončil, když to všechno odeznělo a upadlo téměř v zapomenutí, tak Jiří Fiala sehnal tým spolupracovníků, se kterými jako hlavní redaktor přeložil Logik der Forschung, což je bombastický počin, protože to je komentované vydání Jiří Fialou. Já si myslím, že to je jeden z jeho počinů, které při jeho skromnosti zůstávají stále ne úplně
doceněny. Srovnání s tím anglickým. Ještě ke všemu. Tady se právě taky mimochodem projevuje to, co prochází celým dílem, ať už přednáškama nebo překladama Jiřího Fialy, totiž tou neobyčejnou poctivost a hloubku vhledu, kterou on má. K tomu mi dovolte stát jenom několik bonmotů vzhledem k té chvíli, které pocházejí právě z těchto setkání a řešení různých problémů s Jiřím Fialou. Ta další oblast, které se byl přítomen a která mě velmi zajímala, byla ta, proč matematika upadla v takovou disreputaci, o které zde mluvil Zdeněk Pinc, a proč je to noční můra, zejména tedy feministky odpustí mladých studentek gymnázií. A Jiří Fiala k tomu měl krásné a myslím, že pro všechny, pro ty studentky přijatelné vysvětlení. Říkal, matematika je jednoduchý způsob, jak vyjadřovat složité věci. Na gymnáziích se to bohužel učí obráceně. A k tomu přidával ještě další bonmot zase při jiné příležitosti, že snaha naučit počítače myslet jako lidi je už poměrně bezpředmětná, protože mezi tím lidi se naučili myslet jako počítače. A poslední, a tím budu končit, se týkala našich debat o jazyce. Jazyk úzce souvisí s oběma disciplínami, jak s tím, jak on chápal analytickou filozofii, jak se věnoval Wittgensteinovi a podobně, ale zároveň z druhé strany s tím, jak funguje mozek a mysl a s tím, čemu se věnujeme my. Takže to bylo také jedno z nosných témat, jak pracuje jazyk, a to bylo také jedno z nosných témat seminářů, jak u Katě Nova, tak na Rašínově nábřeží, kam se nakonec dostal Nalimov i Drogalina. Nalimov jako ruský matematik, autor teorie o pravděpodobnostním charakteru nevědomí. Ten článek původní, a proto tady o tom mluvím, ten přinesl právě Jiří Fiala, odkud si zbyli si z nějaké konference, a pamatuju si, že se jmenoval Verojatnost a Matěl Besoznátilno, bo Besoznátilno je jak vselenie semantičeskoj, jak prajavlenie semantičeskoj vselenoj, což znamená nevědomí jako vyjevení semantické proměny. A tohleto zdánlivě zamotané moto rozklíčovalo pozoruhodnou teorii o tom, jak v přirozených jazycích jejich měkost spočívá právě v rozmazanosti distribucí významů semantických, které se přelévají. My jsme to pak dokonce soukromně na té psychiatrii trošku rozvinuli dál, když jsme zjistili, že prudký propad z jedné té pravděpodobnostní distribuce do druhé je spojen s různými fyziologickými reakcemi, například se smíchem. To byl krásný příklad, který opět pochází od Jiřího Fialy. Když jsme my mu dodali tuto hypotézu, tak on hned dodal příklad, a to byl ten příklad s těmi dvěma distingovanými dámami, které stojí na chodníku ve staré dobré Anglii, takové ty namodralé vlásky, a konverzují, a najednou okolo popelář kulí popelnici a z té vypadne lidská ruka. A ta jedna dáma říká té druhé, víš, on si George nepřál nic okázalého. A to ukazuje mechanismus toho, jak se to sematický pole přeleje jinam a chytne to jako vtip. Čili já se obávám, že bych v tomto duchu mohl na naše setkání s Jiřím Fialou vzpomínat ještě další, možná skutečně bez přehánění hodiny, ale skončím, aby se dostalo také na jiné. Děkuju, já jsem původně myslel, že dám Cyril na to první místo, a ten důvod, proč jsem to neudělal, já jsem to chtěl udělat z toho důvodu, abych poličtil to matematično, jo, psychiatrično, ale neudělal jsem to kvůli tomu, že by se to celý svrhlo do této oblasti a na to vážné by nedošlo. Teď jsem měl také plán a chtěl jsem dát slovo člověku umění, ale jak se to vyvinulo, tak si myslím, že musím nejdřív oslovit
triumvirá. Přemýšlel jsem během té Cyrilovy promluvy, kterým členem triumvirátu Ivan Havel by tak nejlépe mohl být. Zdálo by se, že v tom prvním triumvirátu je to snadné, byl by Crassus, neboť je z nás všech nejbohatší. Ale první triumvirát se nehodí, ani Fiala, ani Neubauer si nezaslouží být Cezarem, ani Pompejem. Jsou to vlastně lepší lidi. Ale v tom druhém triumvirátu si myslím, že Ivan je jako vystřižený. On je Lepidus, jo? Pontifex Maximus. Já jsem kdysi stál před obtížnou otázkou od studenta, abych mu vysvětlil, proč se Lepidus dostal do toho triumvirátu a proč ho ani jeden z těch dvou silných kandidátů nikdy neodklonil, jak by se řeklo dnešním termínem. No, to je prostě, Lepidus měl zvláštní schopnost, že se nehádal s lidma a že měl ke všem přátelský vztah a hrozně rád něco budoval. Nejslavnější vybudování, největší politický čin je vybudování silnice Via Emilia, on byl rodovým jménem Emilius, a ta vede takhle napříč severní Itálii a kopíruje jí ta dnešní dálnice, tak dobrá silnice to je. Takže Ivan Havel jako má slovo tečka jako člověk, který to všechno s námi prožil a vlastně do značné míry za to všechno může. Můžeš skoro vysvětlit, proč za to může. No, děkuji Zdeňkovi Pincovi za to, jak mě uved a povýšil mě do stavu lepidláků. K tomu můžu jenom poznamenat, že jsem skutečně zhozencem Vach a o zhozencích Vach se říká, že mají tendenci dávat lidi dohromady, ne, spíš než je rozdělovat. Ale to samozřejmě ti lidi nevědí, že dávají lidi dohromady. Prostě je to baví. No, se Jiřím jsem se potkal poprvé v roce 72 ve středu. Takže to bylo ve středu, to vím jistě. Samozřejmě. Ale který měsíc, to už nevím, že jo? Protože ve středu byl ten seminář, který Cyril zmínil, Kačetovu seminář o matematických metodách psychologii, který byl takový typický příklad šedé zóny, a já bych chtěl říct šedo-černé, kdybych věděl, co je černá a co je bílá zóna, jak je to původně míněno. O šedé zóně každý ví, co to je. Tam jsem viděl Jiřího, který měl neobyčejně vtipné a zajímavé poznámky v diskuzi a já jsem teda, který jsem tehdy náhodou ještě odbíral Scientific American, tak jsem ho nosil jako takovou lahůdku, aby si do příští středy mohl přečíst něco ze Scientific American. Teď bych asi potřeboval jako se trošku vyrovnat se Zdeňkovou takovým pejorativním přístupem k pojmu renesanční člověk. Ne proto, že bych s ním nesouhlasil, ale proto, že jsem to včera v televizi použil. Já jsem ovšem v zápětí na to řekl, že to chápu úplně jinak, než jako dětřevě. Tak si to obvykle chápe. Já to, Jiří nebyl dětřevěd, on byl člověk, který dovedl vydobávat lahůdky ze všech možných oborů a nějak je propojovat a měl z toho obrovskou radost, což bylo vidět na jeho očích. A což jako nemá název, takže jako, já nevím, pojem transdisciplinarita je naprosto nevhodný pro takovou točivost. K tomu také patří tedy to taky již zmíněná posedlost na Limovém,
která byla taková, že on jako byl ten hlavní, kdo prezentoval Nalimova u nás, tak, že jsme mu začali ho nazývat Nalimovem. To byla jeho přezdívka jeden čas. Což, jak se daleko později ukázalo, neobyčejně vzrušilo STB a vedlo to k jejich komunikaci s NKVD, protože ruské jaký u nás, čili se ukázalo, že zase jako lepidlák se propojil STB s NKVD. Říkám já, on to byl Jiří, ale byl jsem to trochu já, protože tu knížku jsem přivlekl od Dáši já kdysi. Toho zaujalo na té knižce. Tam byly obrázky, on vykládal teda to svoji teorii k tomu, když bude čas, tak se k tomu můžeme ještě dostat, semantické pole, na výtvarném umění, na abstraktním výtvarném umění a měl tam obrázky českých umělců té doby, Boštík třeba, a Jiří barevně. A Jiří, když to viděl, no tak úplně jako vykvetl, protože najednou viděl propojení dvou oblastí, ve kterých on byl fanoušek, tak to začal studovat, ruština mu vůbec nevadila, později jsme dostali anglické verze, až nakonec jsme i na Limova pozvali sem, s jeho ženou zajímavou dámou Tokalinou. Poslední poznámku, abych neuzorpoval tolik času. Z mnoha těch disciplín, které už byly všelijak jmenovány, které jste mohli naznačit a které proto prostě nechci opakovat, bych chtěl jenom zmínit něco, co by se dalo nazvat teorie legrace. Ty lahůdky, které vydobával, byly vždycky nějak legrační. A jednoho zvlášť zaujalo v té oblasti psychologické, jsou mašíbly. Rád studoval mašíbly a vykládal o nich a bylo to vlastně taky jeden z mnoha jeho koníčků. Tak asi všechno. Děkuji, pane. Razil bych pro Jiřího Fialu takový výživový termín, že byl monofag z třešničky na dort, jo? Je to jakýsi biologický druh. Ono se dokonce jednu dobu šířilo Prahou, že Nalimov je botanický název a že to v ruštině znamená fiala. Jo? Ale někteří ho dokonce podezřívali, že si Nalimova vymyslel a to byl jeden z hlavních důvodů, proč vlastně Nalimov potom do Prahy musel přijet, aby tuhle věc jako uvedl do pořádku. No, Ivan jakožto člověk, který dlouhá léta redigoval vesmír, to je významná funkce. No, tam někde v publiku sedí Ivan Boháček, který je dokonce spolu majitelem vesmíru. Já mám takovýhle mocný kamarády. Jo? A Jiří Fiala patří i do tohohle triumvirátu, protože on je zcela nepochybně služebně nejstarším a téměř jediným výtvarným kritikem vesmíru. Myslí se časopis Vesmír, samozřejmě. A tady se jediný člověk, kterýho jsem předtím, než se začalo mluvit o tomhletom podniku, neznám. Pan Jaroslav Krbůšek. Tady před sebou mám napsáno, aby ho nezapomněl. Jo? A pořadatelé mi lásky plně napsali jeho jméno, ale samozřejmě spletli mu. Tak tam mám škrtutýho Vladimíra, jo. Ale já jsem liška počítá, já jsem se nejdřív podíval na tu oficiální cedulku a opravil jsem si. Tak, pan Krbůšek mi byl představen jako galerista. To znamená, je tu přes výtvarné umění, v kterém já jsem úplný idiota, tedy soukromník, ale i v tom moderním slova smyslu i idiot. Máte slovo,
Tak s tím Benem je to docela sranda, protože nevím z jakého důvodu i moje maminka mi občas řekla Vladimír. Takže asi na tom něco bude. Já se Hanzovi. Ta maminka, jak to byla Vladimír. Tak jenom v krátkosti k těm koníčkům, nebo my jsme to tak pořád jsme vlastně tu košatost toho Jiřího Fialy nepomenovali úplně přesně, každý to nějak chápal jinak. Někdy v polovině roku 1984 jsem si nějak uvědomil, že je potřeba v Praze vymyslet nějakou galerii nezávislou, která by se pokusila představit to nejlepší z českého umění. Bylo to velmi složitý, protože i ta doba byla složitá a nějak se podařilo najít prostor v jakémsi kulturním středisku Opatov. Tu galerii jsme nazvali tedy Galerii Opatov a na konci roku, no v prosinci roku 1984, tam byla první výstava Karla Nepraše. A Karel Nepraš pozval svoje přátele, já jsem pozval svoje přátele a najednou se tam zjevil člověk, kterého jsem neznal. Byl to důstojný pán v dlouhém plášti, baloňák světlej, tašku, diplomatku, kterou nosil snad do poslední chvíle. A pak jsem se s ním začal bavit a naprosto jsem žasl, protože tady ten Jiří Fiala byl neobyčejně seznámen s celou tou velkou šíří českého výtvarního nebo vizuálního umění a znal kde koho a najednou to nebyl bankéř, ale byl to člověk, který opravdu o výtvarném umění věděl hodně. Takhle jsme se seznámili, zpřátelili jsme se taky i proto, že ta galerie byla na Jižním městě, on Jižní město miloval, bydlel kousek odtamtud a v té galerii bylo celkem 111 výstav. On všech těch 111 výstav viděl. A co víc, jeho naprosto neuvěřitelná paměť byla mojí jakousi perlí, protože on si potom za léta naprosto přesně pamatoval, kde co viselo, kdy to začalo, že ta kresba byla tam, že nebyla nalevo, prostě úplně všechny detaily z těch výstav. Ta galerie potom skončila v roce 92, pak jsem měl ještě nějakou soukromou galerii, která se jmenovala Ruce, a galerii, potom jsem vyhrál konkurs na galerii Václava Špávy, kterou jsem vedl 8 let. Ten Jirka Fiala snad úplně všechny ty výstavy, kterých byly opravdu stovky, viděl a všechno si to dokonale pamatoval a byl to zároveň člověk, který vždycky každou z těch třech galerií zakončoval nějakým takovým funerálním, velmi zároveň velmi srandovním a účastným projevem. A jak on to uměl, pak před koncem roku minulýho jsem připravil výstavu k 20 letům Opatova, kterou on měl zahajovat a bohužel se to nepovedlo. Jirka Fiala byl pro mě úžasná figura, která tady hodně dlouho bude scházet. Děkuju. A teď na vlast přání nebude mluvit poslední panelistu, pan Petr Král, ale budu mluvit já, abych si nenechal to nejlepší nakonec, to poslední místo je vždycky nejlepší. No, já tady musím připomenout to, že Jiří Fiala byl také filozof a on byl filozof toho prováděcího typu. On je vlastně tvůrce té idei univerzity, teda toho sporníku, který na univerzitě vznikl a vyšel v době, kdy se na ní vraceli lidé z nejrůznějších důvodů na té univerzitě dlouho chybějí. Ale této záležitosti předchází ještě záležitost, která tady nebyla vzpomenuta a která je rovněž spojena minimálně s dvěma jmény z toho triumvirátu, a to je Novotný Molávka. A zvláštní vzdělávací aktivita, ono je to odtud, co by železný kamenem dohodil, myslím, ne Vovka, ale ten oštěpař. Ale jo, je to kousek, ale tam jsme si zvykli chodit v těch temných letech za kusem svobody a intelektuálního poznání. A dokonce myslím, že jsem tam něco velmi dobrého, co snad
přežije i naší generaci, že se tam narodilo, nebo znovu zrodilo, a na tom má Jiří velkou, téměř tak velkou zásluhu, jako přítomný Zdeněk Neubauer tady. On tady nesedí proto, že má vyhrazené zvláštní čestné místo v první řadě, a také proto, že hned jako první skočil řečníkovi do řeči. To je jeho tradiční způsob účasti na veřejných podnicích a tady prý musí být trochu pořádek, takže Zdeněk dostane první časově neomezené slovo v diskuzi a jako v tomto smyslu je zde přítomen nejenom duchovně, ale i tedy retoricky. Rád bych vzpomenul na ten čas, kdy jsme se z různých bytových seminářů správců jízdního řádu ČSD a z různých jiných podniků, nemohu nevzpomenout výrobní podnik Svazu invalidů Meta, a vraceli na univerzitu. A jo, dodnes nevím, jestli to byla nebo nebyla správná snaha. Jo? Jako spíš jsem si, tenkrát jsem si myslel, že to jinak nejde. Ale možná, že jsme se tam vracet neměli, protože ta univerzita nás tam rozhodně nechtěla. To je velmi zvláštní. Z té ideje univerzity pod Fialou formované na té univerzitě dneska toho moc nezůstala. A jo, to mě netěší, ačkoliv sám jsem ještě loajálním členem této univerzitní obce, takže to, co tady říkám, není žádná nekonstruktivní kritika, ale je to v podstatě vzpomínka na zakladatelskou roli toho, co Jiří Fiala pomohl formovat. Tenkrát jsme měli pocit, že tím, že se rozdělíme a podle oborů zkusíme ovlivnit různé fakulty z mnoha fakult Karlovy univerzity, že tím vlastně té univerzitě pomůžeme v celku. Ale skoro všude se nás zbavili, mimo jiné se zbavili i toho Jirky Fialy a Petra Opěnky na matematicko-fyzikální fakultě, což nám připadalo tehdy jako nejméně pravděpodobné, protože jejich pozice tam byla vlastně nejsilnější. Zůstalo několik center a zůstala myšlenka, ve kterou se vtělila moje tehdejší role na univerzitě. Já jsem byl jako ředitel Institutu základní vzdělanosti Karlovy univerzity vybrán jako třetí v pořadí. Prvním ředitelem měl být Opěnka, ale doba předstihla rektora Palouše v tom, že se stal ministrem školství ke své značné újmě. Druhým ředitelem měl být Pichál, ten dostal roli na pedagogické fakultě a měl formovat obecnou školu. Třetím podle mě měl být Fiala, ale v Paloušovi převládla, myslím, taková snaha nedat otěže tomu svobodomyslnému duchu Fialovi a tak zbyla řada na mě. Jsem vlastně v této funkci jediným ředitelem a byl jsem tomu rád. To znamená, někteří přítomní zažili tu dobu, kdy ředitel byl původně funkce honoriska, on za ten nebral žádný plat a neměl žádnou jinou pravomoc, než střežit dědictví marxismu, leninismu na Univerzitě Karlovy. To dědictví totiž nebylo jenom ideové. S tím se nedalo úplně nic dělat. To jsem také na starosti neměl. Ale bylo materiál. Byly to místnosti, byly to knihovny, byla to místa. To bylo to nejcennější, protože tehdy ještě neplatil vysokoškolský zákon a ministerstvo školství stanovilo každé místo laboranta na jednotlivé fakultě. A byla tam systemizovaná místa marxistů, leninistů
které jsme z části ovládli my, a když chtěl některý děkan připravit o toto místo institut základů vzdělanosti, tak to musel projednat se mnou. A většinou se mu to nepovedlo. Tahle role všem padla přijetím vysokoškolského zákona, to znamená do roka a do dne bylo o této roli. A my jsme viděli, že s tím musíme něco udělat a posléze tato naše snaha, níž Jiří hrál velkou roli, skončila tím, že jsme se vyvinuli v 17. fakultu Karlovy univerzity. Z hlediska toho původního programu by řekl přítomný děkan a jiné orgány, jiné akademické orgány fakulty prominou. Degenerovali jsme ve fakultu, protože náš program tehdy, řečeno slovy Jiřího Fialy, byl ne obnova fakultního systému studia na univerzitách, ale obnova studia generále, toho původního univerzitního studia, kterým studenti vstupovali do kvalifikačních studií, jimiž univerzita původně pokračovala. To je velký přínos Jiřího Fialy a rád bych, aby tady byl vzpomenut. Jako Jiří sice opustil Prahu z dobrých důvodů, nechci říct podobně jako mistr Jan Hus nebo jiní akademici dávnější minulosti, a uchýlil se do vlastně akademicky nepříliš proslulé Plzně, ale v Plzni udělal velkou práci a rozhodně se nepodílel na těch plzeňských skandálech, ale podílel se na těch plzeňských triumfech. Jako ta poslední věc, na kterou já bych tady chtěl vzpomenout, je nečtinský seminář. Maruška mi tam, pokyvuje. Také jsme tu lidé, kteří v lednu do Nečtin pravidelně jezdí, a my jsme si tím Fialou soutěžili o to, kdo méněkrát chyběl. Až do Jiřího smrti jsem já prohrával o jedno kolo, protože jsem si jednou zlomil krček u kyčle a chyběl v loni, jsem to vyrovnal, jo, a dáli pámu, tak ještě nějakou čárku k těm Nečtinám přidám. Takže na Jiřího jsme také vzpomínali na letošních Nečtinách a já pak budeli v diskuzi chvíle vzpomenu na Jiřího Fialu jako velkého mystifikátora, takovou jako perličkou z našich společných životů. Teď sám sobě poděkuji za slova, doufám, že jsem se příliš nerozkecal, a poprosím Petra Krále, který tady je jako ve dvojí roli, myslím. Jednak jako básník, protože básnictví je důležitý spojenec a předchůdce. A Jiří byl velký ctitel básnictví, ale také jako Pařížan, protože Jiří, ačkoliv v Paříži nikdy nežil, byl velký milovník našeho pařížského a máte slovo. No já hlavně v souvislosti tohoto prvního kola chci něco dodat o Jiřího vztahu k umění a k poezii. My jsme se seznámili na vojně, to znamená opravdu téměř před 100 lety. A Jiří okamžitě, protože já jsem tenkrát o ničem jiným nemluvil, dokonce s jakýmsi propagačním úmyslem na té vojně, zkrátka, když jsem mu vykládal o tvorbě českých postsurrealistů, ke kterým jsem se hlásil, a zejména o poezii Vratislava Effenbergera a svého přítele Stanislava Dvorského a o malbě, řekněme, že to byla imaginativní verze českého informelu, kterou tenkrát představil Mikuláš Medek a Josef Istler, zejména pro nás, tak Jiří okamžitě vycítil, že jde o něco významného, a
to asi proto, že by proto měli dva předpoklady. A to myslím, že se dá zobecnit i snad mimo tuto oblast, o které mluvím já. Především blíží zvědaví. To je jedno dělítko mezi lidma. Jsou lidi, kteří jsou zvědaví teda jenom třeba na svůj plat a na to, co je v televizi, a pak jsou lidi, kteří jsou zvědaví na svět. A Jiří byl zvědavý na skutečnost. Takže přirozeně přesahoval ty hranice, protože, jak známo, skutečnost je nemá jako taková. A pak měl ještě ve vztahu k umění druhou vlastnost, ještě vzácnější, a to muzičnost. Jiný slovo proto nemá, možná, že se v diskusi objeví jiný verze. Jiří byl prostě muzická osoba. To se nedá asi uchopit ani matematicky a obávám se ani logicky, možná psychiatricky. To nevím, na to nemám teorii. Co vím, že je, že Jiří muzický byl, takže okamžitě ty Effenbergery a Dvorský a Metky, na rozdíl od mnoha kritiků, kteří dodnes nepochopili jejich význam, on si hned všim, že jsou významní. Větší poctu mu za sebe vzdát nemůžu. Měl bych teďka dodat podle dohody, že tím se dostáváme definitivně jaksi na tu osobní rovinu. Ona už se tady objevila, protože je to u Jiřího před jeho znalostí a řekněme odborných kompetencí neoddělitelný, ty jeho lidský kompetence. A myslím, že v druhé části teda tohle ještě bude možný rozvinout. Děkuji vám za pozornost. Děkuji. Je to tak, že teď je chvíle pro to, aby panelisté reagovali na ty druhé, protože jsme samozřejmě přetáhli první kolo a jako správný moderátor tu nejsem od toho, abych jim to slovo bral, ale abych jim ho dával, takže nelituju to, jsme to přetáhli. Tak prosím panelisty, aby pokud mají potřebu se vyjádřit, ale nečinili si násilí, pak bychom se zahájili třetí kolo, do kterého by se mohla zapojit i veřejnost, a jak jsem již řekl, první slovo bude mít Neubauer. Teda doufám, že pro něj pořadatelé mají mikrofon. Ano. Tak, kdo chce reagovat na něco předneseme? Ivane. Já bych na tebe chtěl reagovat, jak jsi zmínil, že to byl vlastně filozof povádějící. A současně Petr Král, který řekl, že byl zvědavý na skutečnost. Já bych pominul veškeré jeho intelektuální schopnosti a vzdělanost a všechno a zmínil bych jenom jeho běžný život, který byl pln pozornosti k nenápadným detailům, který si nikdo nevšimnul. A on si jich vždycky všimnul daleko víc, než to, čeho si měl všimnout správně. A pak o tom vyprávěl s obrovskou radostí, jak něco objevil. Ať to bylo v antikvariátech, nebo kdekoliv jinde, třeba i na schůzi dovedl vyhmátnout nějakou největší zajímavost. Pak to opakoval. A tady je klíč k té jeho nekonečné paměti. On si všechno prosvědčoval. On ten příběh, který zažil, vyprávěl nejednou. A dokonce i v Koníčku si pamatuju, že jakmile přišla řeč blízko toho tématu, tak mu to nedalo a zopakoval si to. Tak to je poznámka pro psychologii paměti. No, jestli ještě mohu, protože navazuju na tu paměť k jeho lingvistickým exkurzím. Ono se zdá, že přirozený jazyk se vyvinul z komunikace, která byla původně taktilní v přírodě. Takové to vzájemné opečovávání, ten grooming, kterým si sděluji, já tu jsem, vnímám tě, ty vnímáš mě, pak se to zase vyměníme, či ta osobní známost, ta vzkvétá, facilitována sociálním lepidlem, kterému říkají skutečně ti sociální psychologové
social grooming. A když ten fyzický kontakt nestačí, protože jak ty skupiny se zvětšují, tak nemůžeme vzájemně všichni jeden druhého šimrat, protože ta časová náročnost roste pak geometrickou řadou, tak se dostavily vokalizace jako taková náhražka, kterou obsloužím tím šimráním hned několik lidí najednou a nepotřebuji je pískat v té srsti. Notabene poznámka počarou, ty opice v zoologické zahradě, když tam půjdete s dětma, tak jim neříkejte, že si vybírají plechy, protože to není pravda. Oni se jenom sociálně opečovávají. No a zpět k Jiřímu Fialovi. A on tohleto velice dobře vnímal a v našich diskusích o jazyce to bylo jeho ústřední téma. On říkal, všude se dočteme, že jazyk, řeč je výměna informací. No co to je za hloupost? Kdyby skutečně jediným smyslem mluvení byla výměna informací, tak by tady bylo hrobové ticho. Takže ten důvod musí být jiný. A to je skutečně ta role, kterou jazyk zdědil po tom taktickém social groomingu. A Jiří Fiala to dokládal na příhodě, o které pak někteří říkají, nebo on mi později říkal, že to bylo jinak, nebo že to nebyla pravda, ale mi se hrozně líbila a pamatuji si, jak nám ji vykládal, protože jsem ji potom si taky opakoval, že byl kdesi v Paříži, se dostal do společnosti nějakých intelektuálů, myslitelů a filozofů, kde prakticky nikoho neznal a říkal, tak jsem tam celý večer mlčel a pozoroval, což byl ostatně jeho styl, a pozoroval cvrkot, celé se to odehrávalo ve francouzštině, a říkal, za celý večer jsem řekl jediné slovo někomu, kdo se mě na něco ptal, je suis d'accord. A když jsem odcházel, tak ten hostitel mě třepal rukou a říkal, to jsme si krásně popovídali. A on říkal, on měl ten pocit, že jsme si krásně popovídali, protože to nešlo o výměnu informací, ale o to, spolubytí, tu communion mutuel, a to je to, co se odehrává, když si povídáme, a mimochodem český jazyk to krásně dokládá, protože ty opice se vzájemně na těch zádech drbou. No a co dělají dvě domovnice, když se potkají? Drbou. Ano. Děkuji, já myslím, že je chvíle, aby si se ujal slova. Takhle. Je to příspěvek. Je to funkční, jo? Je to příspěvek k hledání dokonalého jazyka Umberta Eka. Totiž byla jedna doba, kdy se každý jazyk dělal nárok na to, že unikl babylonskému zvědění jazyku. Takže Irové, Židé, Španělé, všichni si dělali nárok, že jejich jazyk je tím původním dokonalým. Prosím vás, nevěřte tomu. Je to opravdu nesmysl. Protože tím dokonalým jazykem, když můžeme udělat slovný pokus, a už byl uveden příklad, je pochopitelně čeština. Protože všechny ostatní, příklad, všechny ostatní jazyky musím nějak nazývat, třeba koně, host, rošať, kavalo, fert, nevím co ještě. Řekněte mi, jak se česky řekne kůň. Když se ta otázka dá ani položit, my nepotřebujeme nikdy věci. Koně vymýšlí. Pro skutečnosti vymýšlet zvláštní názvy. To nejčastější sdělení, jedno je výměna informací, to tady nevím, to je hodně moderní. Dříve se říkalo, že
že jazyk slouží k spolupráci. No, ten Jiří Fiala citoval často jistého antropologa polského původu malinovského, který mě přečili, který je opravdu tak dobře, tak jazyk slouží k čemu. Tak se půjdeme podívat, budeme jaké ty polní práce. Že jo, půjdeme do terénu, po celém světě, od ohňové země, po Filipíny, budeme se koukat, čemu jako ten jazyk slouží. Tak především, pamatuje si to opravdu jenom čeština a opravdu slouží tomu 99%. Za druhé, co je obsahem, ale toho sdělení. Pozor, tam trošku nesouhlasím s tím, že když se zvětšil ta skupina, tak že se musel drbat víc lidí. To není možné. O sdělení semantikou toho drbání je, když seš prima opice, já jsem rád, hodně rád, že jsem s tebou, ale rád tam stojí s tou vošklivou opelikanou. Čiže to je jako je to, ta komunikace je vždycky bipolární a vždycky se týká toho jiného. No. Dvě věci bych tady chtěl. Některé věci jsou ty největší věci jsou neviditelné. Neviditelný byl sám Jiří Fiala. Na kamarádka Jana Dovalová mě řekla, on byl samozřejmý. Když něco samozřejmého, tak si to člověk všimne prostě jako vstupu, až začne docházet. Druhá neviditelná věc se velebíro. Tu ocení pouze jedna jediná osoba v této místnosti, když pojďme se jít si paní Kabendová. Jiří Fiala mi otevřel svět matematiky. Že to je zázrak, který nemá odnovy to kamera, která nás mě zná od dětství, může potvrdit. Proč? Teďka... protože... potom mluvím o ním jako o učiteli, nebo dejme tomu zasvětiteli do vědění. To není ten, který předává vědění, ale učí vědět. Co to znamenalo o Jiřího učit? Jako vědět. Proto všichni říkají žádný realizační člověk ve smyslu polymatie, nejbrž on aniž pletl jednotlivé světy, které tady byly jmenovány, právě proto, že dobře viděl, že k sobě nepatří, tak o nich mluvil a uváděl do ně vždycky tak na základě znalostí toho jiného, který vidět nemůže. Jiřív tvůrce toho mýtu, jejich mýtu jako opravdu s velkým vhledu, je už dneska nikdo neví, že je od něj. A to je ta výraz obrat vypučený od Tolkiena, cesta tam a zase zpátky. To, co nadace vize
tady oceňuje, jsou ti, kteří vstoupili do určitého oboru. A uměli se vrátit, to znamená, že to vstoupí. To, jak se tady dozvíte, můžete dozvědět od Petra Lopěnky, spousta lidí budou být matematiky, můžou je vyučovat, dokonce jí vyučovat, ale nemusí vůbec do ní vstoupit. Vstoupení do jiného světa jako pohádka je výkon. Ještě větším výkonem je vrátit se zpět. A tím největším výkonem vrátit se. Nepoznamenám, nevrátit se jako fakt idiot, která nám teďka řekne, jak je to jako správně. Tak jako by ten Honza z pohádky si mi teďka čeká, vrátil se domů, osvojil si v tom světě své metodiky a přistupuje porážet obry a zabíjet raky a osvobozovat princezny. A teď tady byste se snažil aplikovat tu kvalifikaci, po kterou byl vyslán. Tak tyhle ty Jiří oceňoval. Vždycky tak, proč to říkám? Já to říkám po tom, ne, že by jedný z nich, nebo že by nějak nad nimi, že je poznává. A to znamená jedno. Tak se tady objevil s těmi sešínkami. Mně úplně přesně. To vypadá jako, že on klubal ty sešínky a živil se jim, on jako monofág. Bylo to tady řečeno. Na těch sešínkách jsme si pochutnávali my. To byly plody jiných světů, které jako dokázal zásobovat, nebudu to ozvat, něco jsem řekl v tom textu. Ale jednu věc jsem neřekl, to mi došlo až nakonec. Poté ten Jiří mě byl učitel vědění jako i při vzpomínání. To velké tajemství, které já nazývám zatím pracovně surrealismus středního dne, je, že, a to spojí všechny oboj, že to, co je tím sdělením, je to podstatné, je to, co není vidět. Slovo, které nebylo použito, ačkoliv bylo očekáváno. Nová retorika. Slovo, které nebylo použito, nicméně ovlivní, protože je součástí toho semantického pole, i ta ostatní. A z onoho jiného postoje nemůžete to podstatné vidět a divíte se, kde tu třešinku zál. To jsem k tomu jenom viděl. Děkuju pěkně. Ano, máte slovo. Ještě malou poznámku. Jako malou poznámku ke vztahu Jiřího a jazyka. Jedna z příhod, nebo jedno z témat, který jsme společně probírali, byla míra mnohoznačnosti v češtině a ve francouzštině. To se vztahuje teda i k té Paříži, která tady byla uvedena. Jiří byl velmi zaujatý jednou příhodou, nebo jedním příkladem, který se mu dal o mých
potížích nebo naopak jednodušších vztazích k francouzštině. Totiž když jsem mu vykládal o tom, jak francouzština má vlastně velmi úzký slovník a rozšiřuje ho teprve použitím v různých kontextech. Prostě slova dostávají význam jenom v kontextech ve větší míře než v jiných jazycích. A jako příklad jsem mu uváděl, že slovo štětiny, který se dá použít v češtině bez dalšího přívlastku, se takhle použít nedají, což mimochodem komplikuje i poezii, aspoň pro mě ji to komplikovalo, protože štětiny jsou soit de peur, to znamená doslova hedvábí, ale tedy prasečí hedvábí. A aby bylo jasný, že to je prasečí hedvábí, že nejde o hedvábí jako takový, tak se musí dodat ten přívlastek a tím, jak si to slovo bují a je nepohodlně, se s tím zachází. A Jiří několikrát, někdy už jsem, teprve jsem přicházel k koníčku a už jsem slyšel, jak Jiří se s tím přízvukem říká soit de peur, a bylo mi jasný, co vypráví. Ale kromě toho, ty anekdoty toho opakování, se mi zdá velmi příznačný ten výběr té příhody. Ta dvojznačnost nebo ta mnohoznačnost v jazyce a tím pádem ve skutečnosti, která ho fascinovala jako trvalá výzva. Já myslím, že dál se k tomu nemusí přidávat nic, snad jenom, že to taky souvisí ještě s dvěma věcmi. Zaprvé, když já jsem ho poprvé poznal na vojně, tak to bylo ve frontě na oběd a Jiří se velmi podrobně a teoreticky zabýval ešusem jako předmětem. A stačil v té frontě rozvinout celou teorii ešusu, jeho skládání a rozkládání a vzájemného vztahu těch jeho částí. Kdo znáte vojenský ešusy, víte, že je o čem tedy přemýšlet a Jiří tu teorii vytvořil za tu frontu. To myslím, že je pro něj taky jedna velmi příznačná věc, to je jeden jeho možný portrét. A skončil bych tím, o čem jsme nemluvili, a to je možná to, co Zdeněk Neubauer říkal, že se nemá říct, nebo že je to podstatný, co zůstane neviditelným, a teď tedy bohužel osudově, to bylo Jiřího záření. Z Jiřího to prostě zářilo. Ta zvědavost, ta radost, smysl pro komičnost skutečnosti spojený neodvratně s jejím tajemstvím a to všechno. Prostě a hra, kterou mu to trvalá intelektuální a nejenom intelektuální, i lidská hra, ke kterému tohle dávalo příležitost, vzbuzovalo zvláštní záření. To asi nikdo z nás nepojmenuje, ale já jsem to aspoň chtěl připomenout. Ostatně je to vidět z té fotografie. Tak možná přišla chvilka na tu moji historii. Já jsem v těžké situaci, protože jsem včera své ženě slíbil, že to tady nebudu říkat. Já jsem si včera koupil sako. Tady to sako, protože jsme poměrně pozdě večer, asi půl hodiny před zavírací hodinou, půl desátý, devět hodin včera, protože se ukázalo, že jsem do té míry zhubl, že bych se býval musel přijít buď v saku, v kterém bych potřeboval jednoho podnájemníka, anebo že bych musel přijít v něčem zcela nespolečenském a správně jsem odhadl, že ty, co budou sedět u stolu, budou mít všichni sako. Jo? Koupil jsem si to sako velmi zvláštním způsobem. Vstoupil jsem do té prodejny, já nikdy nikam nechodím nic kupovat, všechno mi donáší žena domů a pak to buď vrací v rámci té služby, anebo mi to zůstane. A mám dlouhá desetiletí, mám představu, že kupovat si cokoliv na sebe, jsou vyhozený peníze, protože než to unosím, umůžu. Ale jo, vstoupil jsem do té prodejny a mě se kdysi Jiří Fiala snažil naučit nakupovat. To je ten důvod, proč jsem to tady neměl říkat. Protože nebylo úplně jisté, jestli mohu veřejně říct, že Jiří Fiala byl velkým ctitelem nejenom antikvariátu, ale také second hand. Tak jako mě odnaučil nakupovat v antikvariátech, protože Fiala v těch antikvariátech vždycky
něco našel, když jsme to 3-4 zkušení bojovníci prošli, jo, tak tam nic nebylo, on pak prošel a přinesl 3 knihy, které jsme si bývali všichni koupili, když jsme tam našli. Já jsem ho podezříval, že on ty knihy tam jakoby přináší, aby si je mohl koupit a všechny nám ukázal, co tam všechno bylo. To jsou s tím, co chci říct jako pointu, bude to kapínek delší, ale snad to jeho osvětlení poněkud pomůže. Když jsem vstoupil do toho krámu, tak jsem viděl sako, který by si Jiří Fiala koupil, kdyby to bylo second handu. Jo? Ale nebylo to second handu, bylo to nejdražší sako v tom krámě. Nebyl to příliš drahý krám. Jo? A pak se ukázalo, že to je vlastně jediný sako, který si tam já můžu koupit. Jo? Takže já jsem si ho koupil nejenom jako kvůli Fialovi, ale taky vlastně v jakémsi smyslu pro Fialu. Já jsem si to na paní Fialové, na Cítově po Jiřím, vyzkoušel předtím, že jsem se opatrně snídal do řeči tak, aby zjistil, jestli prozrazením second-handovství nespůsobím nějakou tíseň rodině, ale ukázalo se, že se mi tím velice potěšil. A jo, takže Jiří patří k nejlépe oblíkaným mužům, které jsem kdy ve svém životě potkal. A on byl ale pyšný nejenom na to, že já jsem říkal, že on je velmi dobře oblékaný muž, ale on si říkal nejlepší. Kravaty jako museli mít tu cenu v těch penězích tak nízkou, aby se opravdu ukázalo, že se je vyplatilo. A teď si představte, že tento fešák a vlastně světák v tom nejlepším slova smyslu přijel v autobusu, který jsme vypravili jako Institut základní vzdělanosti na sté narozeniny Hanse Georga Gadamera do Heidelbergu, a při vystupování, kteří jsou ještě pamětníci, jsou přítomní, při vystupování z toho autobusu si ulomil krk. Byla sobota odpoledne a Jiří z toho byl opravdu perplex. Nikdy jsem ho neviděl tak zkrouhnutýho, protože já jsem ještě nebyl, jsem mu ještě poradil, aby si urazil ten kamflet u tý druhý pozici, že nebude kulhat, jo? A to bylo, jo? Skoro jsem si říkal o facku v tomto smyslu. A on byl opravdu zoufalý a nedovedl si představit, jak na to slavnost bude v tomhle stavu. A tak se s náma rozžehnal a s tou svojí pověstnou aktovkou se vypravil do toho starého města, stáli jsme tam toho velkým. A on se vypravil do toho města, že zkusí někde najít opravář. No všichni si viděli, že to je naprostá blbost. Za 2 hodiny, nebo tak za nějaký takový čas, se měl vrátit. A boty měl opravit. A teď přišla taková ta jeho legendaristická historka. Jdu prostě takhle po 200 metrech, vidím šuba. To jsme všichni věděli, co je, protože u Ševce Matouše, to si starší pamatuje se za komunistů, to byla jediná hospoda, která byla v neděli otevřená na hradě, takže když jste měli zahraniční návštěvu a chtěli jste si dát pivo, tak jste si sebou museli vzít boty na opravování, aby vás v tom šubaru obsloužil. Jo? A ten šubar byl, on do něj vstoupil, tam ho nechali zout, jako řekli, že mu to hned opravěj, cena byla nějaká absurdní. Já myslím, že tenkrát ještě byly marky a že myslím, že říkal, že to stálo 7 marek, jo? Což se mě zdalo téměř neuvěřitelné. Ale jo? Jak jsem koupil, tak prodávám. Opravili mu to, posadili ho, dali mu něco k pití a nabídli mu něco ke čtení. Tyhle vše Jiřího jako naprosto vlastně skoro urazili, protože on poklepal na tu svoji tašku a říká, jsem zásoben. No, se omluvil a odešel, spravil mu to a Jiří si tam mezi tím četl nějaké ty cenosti, co měl. Ještě nebyl předtím v tom antikvariátu. Ale to si vezl z Prahy a pro jistotu. A jak nám to takhle vypráví, tak se
majitů. Vzhledem k tomu, jak a co se to tady odehrávalo, já jsem si měl nechat od něj něco napít. Co on by mi to bejval asi přimet? Sebral se do toho města zpátky, aby zjistil, co by mu ten obsluhující v tom šupanu nabídl ke čtení, protože vzhledem k tomu, jak se to všechno utvářelo, to musel být nějaký prvotisk Fregeho nebo nějaká... jako neobyčejná jsem se asi nikde nevyskytuje. Po nějaký době se vrátil a zjistil, že ten krám, ten šuban, už nenašel. Opravdu. My jsme ho potom někteří vydali s ním hledat. A ten šubár tam nebyl. Teda bylo to už v sobotu podvečer, bylo už má, někdy byli zatažený, jo? Ale já jsem velmi jako zahořel touhou tu věc odhalit a Tomáš Jinček, tehdy byl v Heidelbergu na stipendiu, jako na půl roku. Takže jsme mu řekli, že to musí prostě pročesat tím krážem a ten šupar ve všední den najít. A tam už ve všední den nebyl. Tomáš byl disciplinovaný člověk, zaměstnanec. Jíze tvé, prošel to, vyptával se dokonce těch žijících tam a ty většinou ani nevěděli, co to šumar je. Na to, aby připustili, že tam někdy nějaký šumar byl. To je kůže. No, je to jako s tím antikvariátem, jo? Jako, možná, že ten šumar se udělal při té příležitosti, aby tam Jiří Fiala si nejenom opravil ty boty, ale ještě objevil nějaký významný spis, životní oběd. V tu chvíli Jiří prostě propásl tou svou zaujatostí, že tady ve tý hospodě mu nemůžou nic intelektuálního nabídnout, ale v zápětí to bylo pár desítek minut. Poté, co takto, jak si selhal, si uvědomil tu chybu a chtěl se vrátit zpátky, ale už to ne. Já jsem si tu pointu nechal jako potlesku, děkuju vám, ale my jsme se v tom Chodově, v nákupním středisku Chodov, to je obludná věc, je zcela jiného vesmíru. Já jak nikdy nikam nechodím nakupovat, já jsem nic takového ještě neviděl. A my jsme se tam ztratili. Moje žena pak osvědčila schopnosti GPS a jakýmsi instinktem našla tu cestu, ne zpátky, úplně jinou cestu jinudy, kudy jsme se dostali ven, protože my jsme všichni nás posílali do metra, ale my jsme tam měli auto někde. A nemohli jsme ven. A teď si představte, jak oni všichni už zavítlo večer a tam většinou do devíti, tak už zatahovali ty rolety, ty krámky. A furt se zmenšovala ta možnost úniku. Úzkostlivý pocit, že se sem nedostanu. Michal mě, když jsem si kupoval to sako a měl jsem ho na sobě, tak mě volal, jestli přijdu. To bylo asi hodinu a půl předtím. A já jsem si pak říkal, no teďka, kdy oni to ráno odepřou. Ale unikli jsme možná k té spomínce. Tak, ale máme ještě půl hodiny, že? 10 minut. Máme ještě 10 minut. Využijte je. To je taková ta chvíle, kdy člověk neví, jestli má říct to, co může. Ale je to jako s tím šumarem, jo? Těch 10 minut už se nebudeme opakovat. Ano, když jste mluvil o té pověstné aktovce, tak jsem si vzpomněl na jednu věc,
někdy na začátku roku 89 byla nějaká kulturní akce na americkém velvyslanectví. My jsme si s Jirkou dali schůzku na stanici Hradčanská. A v 15 hodin nebo v kolik. A tam jsme se skutečně setkali, Jirka měl velmi těžkou aktovku sebou. A protože jsme tam byli trošku dřív, tak jsme zašli do hospody. A Jirka si sedl a okamžitě rozdělal tu aktovku a začal vytahovat knihy. Z antikvariátu samozřejmě, protože cestou se stavil v jihoměstském antikvariátu, který považoval za pupek světa skoro. A začal vykládat o těch knihách. Těch knih bylo, já nevím, 20. Většina z nich byla v němčině. Pak to všechno zbalil, protože už jsme odcházeli. Strčil to zpátky do ty tašky a cestou na to americký velvyslanectví říkal, ale ta byla od toho a od toho. Tak tam byla nejlepší strana 45 a 46. On na té trase Háje Hradčanská přečetl celou tu knihu a odcitoval mi v němčině tyhle ty dvě stránky. A jako ta jeho paměť, ta schopnost ještě o tom vykládat a nějak komentovat tu knihu, tak to byla naprosto dobrý říkat. Já to mám velice kratoučký, jako typické, ale dalo by se to velmi zobecnit, bylo, on se zajímal o etymologii slov. V Koníčku máme etymologický slovník. Když někdo řekl nějaké nezvyklé slovo, běžel, vytáhl etymologický slovník, nalistoval, ale nezajímal se o to slovo. O ta slova sousední. Ano. Jeho nejvíc zajímal. A to se dá vzít jako zobecnit, jako princip poznání neznámého. Jirka Fiala nebyl jenom Bůh, ale on měl i svoje minusy drobný teda. A jeden z nich byl ten, že to jsem se vždycky uvědomil, když jsme se potkali a potkávali jsme se velmi často na stanici muzeum a cestou jsme jeli teda na to jižní město, kde jsme se pozdravili velmi srdečně, sedli jsme si a Jirka se nadechl a skončil až na tom jižním městě a nedal se zastavit. Potom jsme vyšli teda ven před ten autobus a pokračovalo to do té doby, než přijel autobus a odvezl ty dvě stanice směrem domů. A ta nemožnost, velmi často ta nemožnost vstoupit do ty řeči byla skoro, jako aspoň v tom metru byla naprosto dokonalá, protože to bylo vždycky, jakoby jsme se tam viděli s nějakou prodlevou, takže těch novinek a těch nových příhod bylo tak strašně moc, že se snažil to všechno říct. Ale ta jeho řečnost, ta úžasná slovní zásoba, ten humor, který on byl naprosto nepřekonatelný. To Jirka Fiala v tom neměl konkurenta. Jedna věc asociuje druhou. On si zřejmě v tom metru opakoval ty příběhy nebo ty příhody, tak jak říkal Ivan, a to je klíč k tomu zázraku té paměti. Ale nebyl sám, my jsme jednou jeli ve složení Zdeněk Neubauer, Jiří Fiala a Jan Libiger 4 do severní Itálie, do nějaké vily u Lago di Como, kde jsme měli za úkol nějakou dobu, já nevím, to byl asi týden, pouze přemýšlet a chodit na snídaně a večeře v takový krásný zahradě s tujema a na závěr z toho pak vyšel nějaký sborník. No a po té cestě, která byla dlouhá v tom autě, tak jsem říkal, jak on se vlastně jmenoval majitel té vily. A někde jsme našli, že to byl Don Ignacio Vigoni Medici di Marignano. A Jiří Fiala si to hned opakoval, Don Ignacio Vigoni Medici di Marignano. A já říkám, to ale nic není, to manželka mého kamaráda se jmenovala Frauke Agnes Maria Haselbach von Schönfeld. A najednou slyším, jak Zdeněk Neubauer si celou cestu mumlá Frauke Agnes Marie Haselbach von Schönfeld. Frauke Agnes Marie Haselbach von Schönfeld. A já říkám, Zdeňku, co to děláš? A on říkal, testuju si hard disk. Já ku podivu také. Trošku poznámku, když se tady o tom mluvilo, že člověk by měl umět o tom, co dělá, skutečně vykládat těm lidem, kteří do toho nevidí, tak je otázka, jestli přece jenom to, že tak lidé nemají rádi matematiku,
není lehce způsobeno těmi matematiky, že nejsou schopni co vlastně dělají. A vlastně, že to občas jako uměla říct, mi to taky Petr Bobinka, ale jo, říct, o co tam vlastně vůbec jde, oni hrozně rádi řeknou, je ta důkaz a teď jako jede ta matematika v tom matematickém světě, ale tak trošku říct, k čemu to a jaký problém tam vlastně řešíme, například třeba na nějaký, na, věci, že matematika nemá ráda názory, protože a obrázky, protože to přece jako člověka zavádí, ta je jenom v těch, ale když se ten udělá jeden obrázek a druhý obrázek a ještě složitější, a teď, tak se jako pomalinku i ten normální smrtelník zjistí, kde teda ta složitost tam je, možná, že by to třeba to, ty lidi normální k té matematice více přivedlo, než se zdá. Jenom citát Jiřího Fialy, víš, jak poznáš geometrickou kůžku, že v ní jsou žádný obrázky. Ku podivu, moje vzpomínka začne v second handu a skončí v severní Itálii, objektivní náhodou. Jiří Fiala měl jakýsi zaslíbený se velko second hand, odkud se zásobovaly jiné second handy. Já jsem nikdy neměl to srdce se ho zeptat, kde je, to je jako zeptat se houbaře, do kterého lesa chodí. A on v tom second handu kupoval hedvábné kravaty nejslovutnějších značek a salonů i obskurních módních závodů na váhu. A vždycky, když přišel ke koníčkovi, tak někdy, jako když měl dobrou náladu, tak takhle jako povotočil tu kravatu a ukázal tu značku. Já jsem si jednu zapamatoval jenom. Emer de Gildo Zegna ze severní Itálie. A doma jsem se podíval na internetu, já jsem to našel, ta kravata stála 9000 korun. Jenom k tomu malá poznámka, k těm jeho úlovkům, jak v second handu, tak v těch antikvariátech. Zakladatelem současné psychiatrie Emil Kreppeli, myslím, mnichovský profesor, který vydal ty koncepty, ze kterých se dodneška vychází, v sérii učebnic. Existuje učebnice z roku 1899, originální Kreppelinova, s piskama, s fotografiema už tenkrát, která je tím původním zdrojem paradigmatu, od kterého se celá psychiatrie odvíjí. A tu mám doma. Němci mi za ní dnes nabízí přes 1500 euro. A já ji dostal od Jiřího Fialy, který ji koupil v Dlážděné ulici za 50 korun. Tak. Já pravděpodobně vím, kde ten sekáč je. Tak pro zájemce ho může sdělit, ale jenom mezi čtyřma očima. Naznačím, kde by to mohlo být, protože jednou jedinkrát se cestou v tom metru Jirka dal přerušit a to v okamžiku, kdy si postěžoval, že zítra musí jet na chalupu do Železného Brodu. A že tam zase bude muset sekat trávu, spravovat plot a spravovat kryku a že ho to asi zabije. A moje žena říkala, vy máte chalupu v Železném Brodu? A on říkal, že ano, a pak se nějak jako rozhovořili a ona říká, hejte, já vím tam o pár chalupářích z Prahy. Jedna ta chalupa byla staré babičky, kořenářky, která byla tak jako klasicky pohádkově ohnutá do pravého kůlu a léta letoucí chodila po stráních okolo Železného Brodu, sbírala bylinky a všichni chodili za ní a měla recept úplně na všechno. A Jirka se rozářila a říká, aha, tak to je ta naše chalupa. No, tak se skamarádili, protože ta Jana se dívala takhle jako z vrchu toho Železného Brodu na tu chaloupku, kde Jirka trávil ty pro něj možná nesnesitelný chvíle spravování klika podobných věcí. Jinak to tam měl samozřejmě velmi rád, ale pro ty nenechavce prozradím, že ten sekáč bezesporu byl v Železném Brodu, který tam je vždycky první úterý a tam mají opravdu poklady. To máš vrba sejlá. Pardon. Tak já to teda povím, není to vzpomínka, ale je to vzpomínka
asi před 2 lety jsem měl sen o Jiřím Fialovi. A v tom snu jsme seděli někde v chodničku a loučili jsme se a on mi vytáhl z té svý jaktovky nějakou knížku krásnou, kterou mi teda učil a já jsem si ji vzal domů. A doma si ji takhle večer prohlížím a ke konci najednou tam ubývá textu a úplně na předposlední stránce takhle v růžku je taková hnědá kresba a to je Jiří Fiala ve svém hnědém obleku, který takhle utíká z té stránky pryč, tu aktovku za sebou a říká, promiň, já dneska už musím běžet, já mám autorské čtení ze Starého zákona. Víte, každá dobrá věc má jednou... Jo, pardon, myslím, že každá dobrá věc jednou musí skončit. A tohle byla taková ta tečka, kterou už se obávám, nikdo nepřekoná. To byla taková opravdu dialogická. Tak děkuju vám všem za pěkně, doufám, strávené dopoledne a věru není událostem v tomto prostoru pro dnešní den konec. Padla. Děkuju.